Jaký byl váš první třeba divácký nebo posluchačský věm z Hanky Zákonový, než jste se osobně setkali? To první, to bylo období, kdy já jsem žil v Košicích, kde naštěstí asi jsme měli to opravdu štěstí, že ta sportovní hala v Košicích byla vytížena a jezdilo spousta zpěváků, jak z Maďarska, tak z Česka. Možná ani slovenský pěvci tolik... Ahoj, zavolejte mi je potom. Jasně, dobrý den. To bude hezky. To bude hezky teďkom. Ahoj. A možná ani slovenský pěvci tolik nespívali. To bylo zajímavé. Že opravdu Češi jezdil strašně hodně, Jirka Kohn, Helena a samozřejmě Hanka a bylo hodně maďarských pěvců v té době. No a samozřejmě Karel. Takže to byla ta garda těch zpěváků, Vašek Neckář ještě. A já se pamatuju na ten celkem těch prvních koncertů, kde vlastně jsem si uvědomil, že existuje Hana Zágorová. Bylo to velice zvláštní, protože v té první půlce zpíval vždy Petr Rezek, už v té době. A samozřejmě všichni čekali na Hanku, kdy bude zpívat. A i takoví lidi, kteří třeba nezařadili Hanku mezi svoji největší oblíbence, kdykoliv přišli na jejich koncert, tak odcházeli strašně šťastní a překvapení, jakou atmosféru je Hanka Zágorová schopna udělat. No a co myslím, že v té době na mě nejvíc zapůsobilo, byly dluhy Hany Zágorové, kde vlastně na to jsme čekali a sledovali strašně hodně. Takže to bylo, ale to nebyl moment, kde můžu říct, že já jsem se hned teď, první moment se zamiloval do Hany Zágorové, to nebylo. Ale jsem ji uznával jako opravdového super profíka na jevišti. A její repertoár, byl to váš šálek kávy? Byl to můj šálek kávy, ano, protože Hanka byla schopna každý týden vyjít nějakou novou písničku, co bylo v té době geniální, co dneska vůbec neexistuje. A bylo v podstatě mým miláčkem, takovým velkým miláčkem, byla vlastně jiná zpěvačka, sice z Maďarska, ona se jmenovala Charlotte Zalatnajová, kterou Hanka dobře zná. A dokonce, když Hanka nedělala koncerty s Karlem Wagnerem, tak Charlotte Zalatnajová byla vlastně host Karla Wagnera a jezdili po republice. Takže to byl takovej můj veliký favorit v té době. Takže, ale na každém koncertu, protože ještě jsme měli velké plus, že táta byl ředitelem a dělal sport vlastně Mezinárodního maratonu míru a ta sportovní hala patřila jemu, takže my jsme měli vždy možnost se dostat do té sportovní haly už v té chvíli, když ještě publikum tam nebylo, kdy třeba Hanka zkoušela. Pamatuju si velmi dobře, že velmi málo zkoušela vždy. Nechtěla téměř nikdy zkoušet, takže přišla jenom ven, zkusila mikrofon a okamžitě odešla do zákulisí a pak lidi úplně, když se objevila, tak samozřejmě šíleli. Wow, perfekt. V té době, jaká třeba byla vaše oblíbená písnička od Hanky? Vy jste říkal, že to bylo docela váša lékáby. Ta nejoblíbenější v té době samozřejmě byly Maluj zase obrázky, co bylo velmi zvláštní, že akorát tahle ta píseň, ale pak to byla písnička Rozhovor v tichu. A takový spíš to šanzónový mě strašně bavilo u Hany Zágorové, protože stále jsem si říkal, že to opravdu to je její obrovský šálek kávy a měla písničky jako Starý strom. Já je naprosto opravdu obdivoval a stále jsem si to pouštěl, dokonce se pamatuju, že v té době ještě téměř vůbec neexistovaly záznamníky na telefon a já jsem si ho koupil v Německu a jako před písničku, předtím, než to zvedlo, tak tam byla písnička jako Starý strom od Hany Zágorové. To bych se to i zeptal, protože Hanka má takový rozvedenější písničky a pak má hodně šanzony a balady, ale když byste mi odpověděl vlastně, že vám jsou bližší ty šanzony jsou mi bližší do dnešního dne. Takže když, samozřejmě my jsme natočili spolu Adie
Ale to, když jsem prvně slyšel, tak mi šel mráz po zádech, jako byl. Kdy jste se poprvé nějak blíž setkali osobně? To setkání nebylo valný, to první setkání. Protože já jsem měl premiéru ve Státní opeře a dobře se pamatuju na to, to byla Žebrácká opera, kde byla strašně krásná režie v té době a já jsem zpíval hlavní roli. A ta hlavní role spočívala nejen ve zpívání, ale také mluvení. A to byl rok, kdy jsem se vlastně dostal do Prahy, takže samozřejmě moje čeština nebyla vůbec valná, ale oni, režisér trval na tom i vedení divadla, že chtějí, ať tu roli dělám, že se na to hodím a tak dále. Dokonce jsem dostal za Meky Mestra, jsem dostal i cenu a bylo zvláštní, že Hanka se objevila na té premiéře. A pak jsem se až později dověděl, že Hanka ze zpívání jako nadšená byla, ale z mluveného slova nadšená teda vůbec nebyla. A dokonce se divila, že jak to je možné, že mě pustili takhle to na jeviště. Co bylo velmi zajímavé. A pak bylo to setkání, protože skončila premiéra a oni mi říkali, že Hana Zagorová je v divadle na představení. Já jsem říkal, je, tu bych rád poznal. Oni říkali, jo, ona je na tom večírku, takže pojď mi ti ji představíme. A akorát já jsem šel ve foaje po schodech nahoru, kde Hanka akorát stála, s někým mluvila a oni ji přerušili a oni ji řekli, že mi chtějí, že jako představuje mě Hanu Zagorovou a já jsem mi říkal, že já jsem ten a ten a že vlastně celý život ji obdivuju, jak je úžasná. Hanka se na mě tak podívala, neřekla mi vůbec, že gratuluju premiéře nebo něco, ale řekla ano a to bylo všechno. A v té chvíli já jsem si řekl, bože můj, ta je namyšlená. To bylo první setkání, ale v zápětí mě pak pozvala, protože ona má 6. září narozeniny a mě pozvala na večírek a ona dělá před narozeninový večírek, dělala vždy, takže ho dělala v Chodské ulici na Vinohradek 5. a tam už to bylo jiný. Čem? Tak hodně jsme mezi sebou koketovali, co jsem od ní nikdy nečekal. A než jsem si myslel, že je to jenom hra, a to hra nebyla. Byla to skutečnost. Jestli můžeme popsat, jakým způsobem Hanka... Tam se stalo to, že já jsem uvažoval, co Hance koupit k narozeninám. A já jsem ve znamení lva, ale vy jsou provokatéři, že jo, rádi provokují a rádi jsou výstřední a rádi mají, když upoutají něčím, co není běžné. A já jsem koupil Hance povlečení. Se pamatuju, dodnes byla to firma Job, německá firma, to jsem ji koupil a to jsem krásně zabalil a přinesl, jako ona nevěděla, co v tom je, se strašně potěšil, že děkuju, že pak to po půlnoci, že budu vybalovat ty dárky. No a po půlnoci jsme tam seděli a Honka tak jako občas tak jako koukla na mě, pak si sedla ke mně, pak jsme mluvili spolu jenom chvíli. A pak po půlnoci ta společnost, co tam byla, tak říkali, že no Hani, ale teď už rozbal ty dárky. No ona rozbalovala, až přišel můj dárek a ona rozbalila, tam bylo povlečení a celá společnost stuhla. Ale opravdu stuhla. Oni řekli, kdo ti tohle dal? A já jsem říkal, já? To už to bylo. Pak ta společnost pomalu se odcházela a já jsem už byl mezi posledníma, ještě s někým jsem odcházel, se pamatuju, a Hanka neměla, když někdo ze zdola, když zazvonil někdo, tak ona musela jít dolů otevírat, to nefungovalo, jakože ze shora otevřela ty dveře. A když odcházela, ona nechala ty dveře otevřený, a jenom mě řekla, když chceš, tak se můžeš vrátit. Jasná zpráva. Tak já jsem pamatuju, jsem udělal korunní a vchodský kolečko, než ti všichni lidi odešli a opravdu jsem se vrátil. Tak to bylo ale zavřený, opravdu, to šlo hodně rychle. To šlo velmi rychle. Protože já pak jsem oznámil, hned jsem Hance představil nejdřív telefonicky, tak samozřejmě na rodiče Hanku znali velmi dobře, takže to představovat se nemusel, ale ten první šok byl šok, v podstatě, když jsem řekl, že o koho se jedná. A Hanka byla velice férová ke mně, byla velmi férová, ona mě řekla, já pak jsme
Já jsem měl byt, divadelní byt v Davídkově ulici v Ďáblicích, tak jsem se během 14 dnů odstěhoval k ní a pak se mi oznámil jeden den, že si ji chci vzít. A ta její reakce byla pro mě další šokující, protože ona dostala záchvat smíchu, co já jsem se mírně urazil. Já jsem říkal, ale já to myslím vážně. A ona mě řekla, a nevadí ti vůbec to, že já jsem vdaná? A říkám, ne, vůbec mi to nevadí. Stanovili jsme den svatby a bylo. Ještě se k tomu vrátím, ale ještě bych se zeptal, co vás na té Hance tak kouzlilo třeba během toho večera, kdy jste si měli šanci chvilku povídat a tak. Co bylo to, co vás na té Hance vzal? Ta osobnost nějaká? Chcete vědět svatou pravdu? Tam nebylo, tam se nejednalo jenom o to laškování. Samozřejmě to je pro každého velice příjemná věc a krásná. A v té chvíli člověk jenom uvažuje nad tím, je to vážný, anebo není to vážný. Je to, myslí to ona opravdu vážně, anebo co to má vlastně znamenat. A pak už nejdřív si řeknete, že je to nějaká hra, ale když už jsem viděl, že jde do tuhého, tak samozřejmě, že na mě zapůsobilo to taky, že já můžu mít Hanu Zagorovou. To bylo to první. A ten první večer jste to bral, že to třeba může být jenom... Samozřejmě. ...jednorázový spanutí. Divadelní hra, která skončí jako představení, jsem si myslel. Může to být. To jsem si řekl, to bylo první. Ale pak se pamatuju, že první věc, co jsem si, když jsem u ní přespal, tak jsem si dones oblečení, kalhoty, spodní prádlo, ponožky a zubní kevku, kartáček. A pak, když jsem odcházel, tak ten první tam měla, v koupelně měla pračku, tak jsem věci hodil do pračky a zubní kartáček jsem si nechal tam. A ona, Hanka, mě řekla, pak jsem šel do divadla na zkoušku, a mě říkala, a to si necháváš tady? A já říkám, no. Takže ona říkala, takže se vrátíš. A já říkám, samozřejmě, že se vrátím. A za 14 dnů jsem se stěhoval z Davídkovy ulice. Hanka měla Peugeotka malýho, kde od kytek všecko, co jsem tam měl, tak jsem, co bylo nutné, protože Hanka měla zařízený byt, takže tam se měnili jenom sedačko. Ona měla takovou oranžovou sedačku, dodnes se pamatuju, látkovou oranžovou sedačku a já jsem měl tmavohnědou koženou a ta se jí strašně líbila, takže řekla, že to by ráda vyměnila, takže to bylo to první, co jsme pak vyměnili. Už se to řekl, já se to pamatuju taky z toho dokumentu, co jsem o Hance točil. Hanka tehdy byla papírově ještě daná. Ale pravděpodobně už to manželství nebylo nějaký, tam asi neměla doma věci svého manžela, ne. Nebo tak, to znamená, oni tam neměla byli, nic. Oni už žili. Tam neměla nic, tam vznikla jedna nepříjemná věc, kde Hanka ze začátku tomu vlastníkovi neřekla v podstatě, co se děje a osud si s váma zahraje takovou věc, která... Prostě kdybyste to chtěl udělat a natočit, tak se vám to nepovede tak dobře. Takže přesně vám to popíšu, jsme byli ve městě a Hanka mě vezla k ní domů, do Chocky a jsme se dostali akurát ke státní opeře, jak je přesně najížděl se na Vinohradskou ulici. A my jsme stáli na světlech a ty světla se pokazily. A prostě to nefungovalo a tam jsme stáli 5 minut, až já jsem najednou viděl, jak jsem se tak podíval doleva, tam byly takové obrovské železní dveře, státní opery, kudy nosili kulisy a tak, nevím, jestli víte, kde to je. Tušíte. A najednou já jsem viděl, že vyjíždí autobus, vyjel autobus a oni přesně takto, my jsme takto, já jsem seděl vedle Hanky, Hanka řídila a tady vedle toho zastavil autobus a najednou Hanka mě jenom řekla, neotáčej se. Já jsem říkal, proč? A ona říkala, neotáčej, jsem tam je vlastník. V tom autobuse seděl vlastník, oni jeli balet, jeli někam na zájezd. A ten vlastník, já jsem jenom pocitovo cítil, jak buší do okna a mává. A na semaforu zelená nezaskočilo. Není to zvláštní? Je to, jak jste říkal, když bych to napsal do scénáře, tak si
se to nepovede. To se nemůže stát. A Hanka pak řekl, to byl ten moment, kde řekla, že druhý den mu to řekne tu pravdu. Já jsem u toho nechtěl, samozřejmě vůbec jsem u toho nebyl. Olda Lichtenberg ji rozváděl, rozvedl ji 30. května. 31. května jsme se brali na úřadek, protože to, aby jsme měli v kostele svatbu, to tehdy ještě neuznávali. Takže a pak 6. června jsme měli v kostele. Kdy jste se vy poprvé setkal s Vlastkem Harapesem? A jaký mezi vámi třeba jsou dneska v divadle? Já jsem ho denně, protože já jsem zkoušel ve Státní opeře nebo v Národním divadle. On byl nejdřív samozřejmě jako solista. A pak byl šéf baletu. Denně jsem ho potkával, protože byla kantýna obrovská, kde jsme chodili všichni na oběd a ty obědy byly od 12 hodin do 2. Každý den v podstatě jsme se potkali. Takže on vždy přišel slušně, se pozdravil. Pak už, když jsem paktoval s Hanou Zagorovou, tak už to setkání už jsem si vybíral, kdy půjdu na oběd. A už jsem se díval, že já jsem tušil, kdy on tam bude a kdy nebude. No, pak už to setkávání nebylo moc příjemné, co já samozřejmě chápu. Vrátím se k tomu, kdy jste, řekněme, poznal, že to není to jedno představení, ale že to bude něco vážnějšího. A znovu se vrátím k té otázce, co na té osobnosti Hanky vás natolik očarovalo, že jste věděl, že s touhle ženskou chcete zůstat a tvořit budoucnost. To bylo to čisto ty Hanky, protože ona velmi dobře věděla, ona byla velice férová a ona tím, že je o 10 let starší, zažila toho mnohem více a zažila spoustu vztahů. A ty vztahy se jí v podstatě, téměř každý vztah se jí rozpadl a ona si najednou uvědomila, a ani neuvědomila, ale chtěla, aby se tento vztah už nerozpadl, aby fungoval. A Hanka na rovinu, když jsem ji oznámil, že si ji vemu, byla velice férová, ona řekla, dobře, ale uvědomuješ si to, že já ti nemůžu dát dítě, já nemůžu mít děti. A já jsem říkal, já i tak jdu do toho. Já jsem cítil, že to bude žena na celý život. A když se pamatuju, když skončilo nějaké představení, většinou člověk vždy sedí v kantině a s kolegama, já jsem vždy pospíchal z té Státní opery rovnou pěšky nahoru do Chocky a oni vždy se, kam letíš? A já jsem říkal, no za Gorkou. A oni řekli, počkej, za 10 let tak lítat už nebudeš domů. A já lítám i po 30 letech. Takže samozřejmě ten vztah se musí, jak bych to řekl, to není jako úplně normálka, že všecko vždy funguje, protože nastane moment, když jsou věci, které nefungují, když se člověk si řekne něco, co nechtěl říci, ale pěstovat se to musí. A když si to člověk nepěstuje, tak to nemůže fungovat. A ten zlom toho, že ta Hanka mě opravdu má strašně ráda, že jí záleží na tom vztahu, víte, kdy bylo? Když mě oznámila, že si dá pauzu v kariéře. A ta pauza trvala 3 roky. Ona opravdu nespívala, jezdila se mnou do ciziny, pořád jsme byli spolu. A po 3 letech vlastně já jsem byl ten, který jsem řekl, že prosím tě, teď už by si měla jít na jeviště. A pak udělala v Lucerně, než to zapomenu. A to já na ten koncert nezapomenu. To bylo něco, to bylo šílený. Ona se objevila na tom jevišti a ty lidi naprosto zešíleli. Naprosto zešíleli tu radost, že Hana Zagorová je zpátky na scéně. To já si myslím, že strašně málo žen by je schopný udělat to, že kvůli lásce obětuje svou kariéru. Potřebujete víc k tomu? Ne. Bylo to pro vás jednoduché rozhodnutí, když vám Hanka řekla, že víc ní znamená nemít potomka? Nebylo. Samozřejmě, že nebylo. Ale jsem věděl, že to udělám. Nebylo. To, že jsem toužil samozřejmě po rodině. Ale je vždy otázka, jestli mít rodinu s nějakou symetrikou, kde člověk bude nešťastný, než být šťastný 30 let a... Jestli si dobře uvědomuju, Hanka
adopce. To už bylo za vaší éry, nebo to bylo ještě před vámi? To bylo přede mnou. A když už jste potom byli spolu, tak jste se k tomuhle tématu nikdy nevrátili? Nevrátili, protože ona zažila takové zklamání a ona o tom ani slyšet nechtěla. A dodnes, když náhodou začneme o tom mluvit, tak nechce o tom mluvit. Muselo to být pro ní něco naprosto katastrofálního, musela zažít něco, s čím ona, ta čistá duše, ten spravedlivý člověk, který neublíží nikdy nikomu. Takže kdybychom teď tady seděli a teď bychom mluvili o nějakém kolegyni nebo kolegovi a já bych řekl, no mně se ale vůbec nelíbí, jak ten zpívá nebo jak hraje, tak to by byl ten pravý opak ty Hanky, která okamžitě toho člověka začne bránit, protože ona strašně nerada chce ubližovat. Proto by ona nikdy nemohla jít do nějaké jako porotkyně do soutěží nebo něco, protože ona nechce těm lidem ublížit. Takže tam zažila něco opravdu, nějakou strašnou katastrofu a pak už jsme o tom nemluvili víc. Užívala si toho života, užívala si, to bylo velmi zvláštní, v Chodské ulici ještě žila Helenka Růžičková a přišla na návštěvu. To dnes na to nezapomenu, kdy Hanka říkala, co já jí udělám, tak udělala jí, upekla jí, i tomu synovi přijela se synem, upekla jí nadívaný kuře a ta Helenka Růžičková s tím synem, já opravdu nepřeháním, oni to nadívaný kuře snědli, ty kosti snědli z toho kuřete, co bylo geniální. Mezitím nám dala vypít kafe, samozřejmě s logrem a pak to otočila a ona řekla, za půl hodinu budu věštit a ona řekla dodnes věci, které se vyplnily. Hance řekla, že bude strašně hodně cestovat se mnou, že se vrátí zpátky k zpívání, to bylo v období, když nespívala ty 3 roky, že bude mít dalších spoustu let velký úspěch v tom, co dělá a že vlastně prožije úžasné období lásky a to předpověděla i mě řekla, že se dostanu do divadla, o kterém se mi ani nesní, ale strašně rád bych tam zpíval. A ona mluvila o Metropolitní opeře v New Yorku a se to splnilo. Opravdu v té době mě ani ve snu nenapadlo, abych já někdy mohl zpívat v Metropolitní opeře. Jak reagovala třeba branže a Hančiny kamarádi, když vás představila jako špatně. Novýho partnera? Velmi špatně. První věc, co byla, když jsme v podstatě začínali, Hanka mě řekla, se mě zeptala, to bylo hezky, prosím tě, a máš vůbec smoking? A já jsem říkal, no jako zpěvák samozřejmě mám fraka smoking. Tak a to jsem měl ještě některé věci, oblečení jsem měl v té Davidkové ulici. Ona řekla, tak skočíme pro ten smoking, se musíš oblect a v hotelu Hilton, že je nějaký veliký večírek a že tam půjdeme na ten večírek. Tam byla spousta známých lidí a ty normálně jste báli s Hankou mluvit, anebo ji pozdravili, anebo něco, někdo přišel, přehodil pár vět a pak samozřejmě druhý den jeden telefonát za druhým. A co nejvíc, to můžu naprosto přiznat, kdo mě naprosto nesnášel, a to byl její fanklub. Protože najednou fanklub Hany Zagorové, někdo jim vzal Hanu Zagorovou. A tak bylo předtím tak. To jim nevadilo jim to. Já jsem jim vadil v tu chvíli. To bylo zvláštní. A pak ještě se pamatuju, že ještě byl jsem ještě v Davidkové ulici a Hanka přijela po nějakém koncertu, tam u mě přespala tehdy a já jsem, ona přijela někdy v 5 hodin odpoledne, měla nějaké odpoledne televizi nebo co. Já jsem říkal, no já mám představení a po představení. Ona říkala, jo, já dneska zůstanu u tebe. A vyžehlila mi věci a vyprala mi nějaké věci a tak dále. Já jsem se vrátil po představení, my jsme mluvili a najednou někdo zvonil. Já jsem říkal, kdo to může být, ale nevím. A přišel Jirka Dvořák z Bumbendu si mě zkontrolovat a Karel Wagner zkontrolovat, jestli je ta Hana Zagorová v pořádku, jestli je někdo neubližuje. Vám tady až nevěřili? Nevěřili. Neznali mě, vůbec mě neznali, vůbec nevěděli, kdo jsem, co jsem, vůbec. No a ještě samozřejmě to všechno se hrálo ještě roli
že já jsem v té době po té státní opeře, jak byla Hanka na mě docela nepříjemná. Já pak jsem byl v angažmá v Bazileji ve Švýcarsku, kde jsem dělal představení Nápoj lásky. A já jsem se tam kamarádil s tou Janou Pokornou, která pracovala v divadle. A já jsem, ona tak mluvila s Hankou, si povídali a já jsem říkal, no říct, sedněte do auta a přijďte do Bazileje na představení Nápoj lásky. A ta Jana tu Hanku přemluvila a přijeli opravdu do Bazileje. Já jsem měl obrovský byt, kde oni přespali a já přesně nezapomenu na ten moment, když přijeli, to ještě mobily vůbec neexistovaly, takže já jsem se díval z okna, jestli už kde jsou, a tak už jsem viděl, že ta Jana řídila v té době. A Hanka vystoupila z toho auta, já jsem přesně cítil ten moment, že ona si určitě v té chvíli řekla, jsem si asi bláznila, proč je to do Bazileje se dívat na Štefana na nějaké představení. A tam to gradovalo právě, tam to... Přesně, já se, přesně se pamatuju, jak už v noční košili jsme seděli, jsme popíjeli šampanské a to bylo asi 11 hodin večer, já jsem říkal, nepůjdem ven a Hanka, tak pojďme. A měla takový šedej balonový kabát, takže na tu noční košili si vzala jen ten baloňák a to jsme se šli procházet ven. Všechno takové romanticky, to tak jako se sbíralo, to bylo zvláštní. Všechno běží tak, jak má, běží. My se taky bavíme o období. Anka nebyla úplně zdravá, musela podstupovat, nevím teďka v jakých intervalech, ale jednou za čas i měnili krev. Měsíčně. A vím, že ona vždycky třeba už potom těsně předtím byla velice vyčerpaná. Kdy jste se konfrontoval poprvé tady s tím jejím zdravotním stavem a nevyděsilo vás to trošku? Ne, nevyděsilo. Konfrontoval hned, protože ona předtím, než dostávala ty transfuze, člověk viděl, jak slábne, jak přesně v tom ona už věděla, kdy musí na tu krev, takže v tom období žádné koncerty nebrala, nic, takže byla jenom doma. V podstatě člověk zjistil u ní takové mírné zpomalení. A pak, když samozřejmě ze začátku já jsem říkal, já půjdu s tebou, a ona strašně si to nepřála, ať se mu toho, když tu krev dostávala. A to jste měl pak vidět, když se vrátila za 3 hodiny zpátky, úplně růžová Hana Zagorová, plná energie. A druhý den fungovala, jako by se nic nedělo. To bylo geniální. Geniální. Mimochodem, to je vidět, že třeba teďka, když je někde Miloš Zeman, když je... On má dvě podoby, jednu takovou tu jako známe, ten... Tam je taky vidět, když něco takového postupuje. Přesně. To je... Ožijou ty lidi. Dva rozdílní lidi. Ano, ožijou úplně. Vy jste hodně vystupoval v zahraničí, Hanka má těžiště kariéry v Česku a na Slovensku. To znamená, byli jste nuceni být často od sebe a i poměrně dlouho? Ne. Ne? Vůbec. To je zvláštní. To je... Jak se to dokáže stupit? Spousta lidí se na to ptá, ale to je tak, že v té opeře se dělají smlouvy 2 až 3 roky dopředu. Takže já když jsem měl 3 roky dopředu a 2 roky dopředu smlouvu, kde jsem viděl, tam budou 2 měsíce nebo 2,5 měsíce, takže to Hanka věděla a vždy ze začátku, třeba těch prvních 14 dnů, když začínáme zkoušet, když začínají ty první zkoušky s režisérem a s dirigentem, tak tam nebyla, ale pak... Téměř všude byla, až do konce, do posledních repríz těch představení, takže chodila na každou reprízu toho představení, užívala si to město. Ona dneska New York a Madrid a Miláno zná mnohem líp než já, takže Chicago, San Francisco, to ne, my jsme byli opravdu a jsme pořád. A já si myslím, že strašně to bylo vidět i teď, že jsme hodně byli spolu a jsme, že vlastně teď počas toho covidu jsme rok spolu v podstatě denně, 24 hodin. A já jsem nezažil opravdu to, já neříkám teď, protože děláme nějaký rozhovor, ale já jsem nezažil minutu, abych si řekl, Ježišmarja, já musím vypadnout někam, já toho mám plný zuby. Nemám. I když bulvár nás strašně rádi rozvádějí, takže... Ale to zrovna u vás si toho
Ne, no tak z toho se může člověk už jenom smát, ale říkám, že v některých časopisech určitě máme své miláčky, kteří by si strašně to přáli a dneska, jak existuje Instagram i Facebook, tak minule mi právě napsala nějaká paní a úplně mi tam dala smajlíky, jakože breči a napsala mi, že to není pravda. Tak jsem ji uklidnil, že není pravda, ale opravdu hodně spolu, hodně za těch 30 let. No, já vždycky říkám, že portrét každého vždycky korunuje taková, řekněme, pyha na kráse, která dokončí vlastně ten portrét toho člověka. Takže pokud byste měl Hance přiřknout nějakou mušku, co by to bylo? To byla ta muška, byla ze začátku, byla docela náladová, co já jsem neznal. A třeba měla takovou věc, že jsme o něčem povídali a najednou ona stichla. A když jsem se na něco zeptal, ona mi neodpověděla. Já jsem říkal, stalo se něco a odpověď jsem ani na to nedostal. Ona pak, když pak se vrátila zpátky do své nálady dobrý, ona říkala, ano, já to tak mívám. Prosím tě, nech mě v té chvíli. A od toho vlastně za několik let, co jsme pak byli spolu, se pamatuju, že to tak pomalu odcházelo, takže dneska to už nezažiju vůbec za těch 30 let, to už nemá. To dnes jsem nepochopil, co to mělo být. To bylo spouštěče nebo... Ano, vůbec to člověk vůbec ne, protože no, tak, jak s váma jsem si povídal a během 10 minut jsem se na něco zeptal a jsem nedostal odpověď. Šla třeba do postele, vzala si knížku a četla, tak jsem řekl, že tak si čte. A když nečetla, tak jako ležela v té posteli a jsem viděl, jak uvažuje, tak jsem se něco zeptala. Odpověď jsem zase nedostal. To mě docela jako štvalo. Samozřejmě pak má věci jako, že puntičkář strašnej, nesnáší, kdybychom teď udělali to, že jenom tohle křeslo dáme tam a tohle sem, a kdyby přišla dolů, tak už jí to vadí. Z toho je, a to jsem jednou udělal, byla na koncertu a já mám rád docela změny pak, jako v bytě a vyměnil jsem nábytek v tom bytě, v té Chodské ulici. Ona se vrátila zpátky a ještě v noci pak ve 3 hodiny jsem všecko měnil zpátky, jak bylo. Protože ona byla z toho tak nešťastná, opravdu nešťastná. Rána proto bylo... To bylo to... No ano, oheň na střeše, opravdu. A umí se naštvát, umí se naštvat na lidi, co jsou nespravedliví, to je v pořádku, ale já ji strašně ráda poučuje hodně a já jsem jí stále říkal, ty jsi měla být učitelka, nespěvačka, učitelka. A to pak dostane základ smíchu a se směje. Ale bez toho, co dělá, to teď vidím, že po roce, jak ze začátku to opravdu, hlavně březen a začátek dubna, to bylo, měla takovou, v podstatě můžu říct, mírnou depresi, kde hodně brečela, byla z toho nešťastná. Neměla najednou to svoje jeviště, neměla to svoje publikum, neměla to okolí za sebou a pak se s tím vyrovnala a samozřejmě strašně se už těší na to jeviště, takže teď i takové maličkosti a uvažovala třeba o něčem, kdyby vůbec neexistoval COVID, tak třeba takový, že Instagram ona vůbec by si v životě neudělala. A když viděla, že já jsem si udělal Instagram, tak nejdřív se vyptávala, jak to funguje a tak dále. Pak jí poradili, pak jí říkali, že no ale tam můžeš dělat živý přenosy, můžeš ty lidi oslovit, ty fandové se tam přihlásí a budou ti psa. A to se jí zalíbilo, protože ona to bere jako televizní přenos, najednou live televizní přenos a teď to dělá každých 14 dnů, takže to jsou ty věci, které vlastně pomůžou. Teď dělala nějaký koncert, kde vystupovala se Standou pro Leoše Mareše, takže konečně se něco hlo, ale v tom březnu, v dubnu to bylo opravdu špatný. No doufáme, že už vidíme světlo na konci tunelu. Doufáme. Kdybych se ještě doptal, jak jste řekl, byl oheň na střeše, jak se u Hanky projevuje oheň na střeše? Zvýší hlas? Umí ona, já si nedokážu představit, že by zakřičela třeba. Tak když zvýší hlas, to je už hodně špatně. To už je hodně špatně. Jednou se naštvala pro něco tak, že dokonce vzala brejle a třískla vozem. To se pamatuju, to bylo taky ještě v Chodské ulici. Ale oheň na střeše u ní je to nejhorší, co můžete zažít.
a ještě pro lva, protože lev okamžitě musí všecko ze sebe dostat ven a všecko řekne. A řekne jí věci, které možná za chvíli olituje, které by neměl říkat, a ona mlčí. A nemluví s váma. A nemluví s váma den a nemluví s váma dva dny. Jak dlouho nejde o to vydržet? Tři. Čím si Hanku usmíje? Co jí nejvíc udělá radost? Tak nejdřív, když vím, že jsem udělal chybu, tak samozřejmě se omluvím, řeknu, že já jsem to tak nemyslel. A třeba je schopná jí říct, že to bych si strašně nepřála, to já bych takhle pak žít nemohla, kdybychom se na nějaké blbosti a maličkosti pohádali. A přitom my se fakt nehádáme. Ale samozřejmě neexistuje, aby za 30 let manželství se někdo nepohádal. Takže... Ivo, omluva. A když jí chcete koupit nějaký dárek, tak co jí nejvíc potěší? Jí potěší cokoliv. Kytka. Dneska jsem ji koupil. Jsem byl kupovat akorát kytky, protože zítra jdeme gratulovat a samozřejmě si koupil tulipány. No, takovou radost měla, jako kdyby dostala briliantový prsten. Ale samozřejmě, když je něco, takže když jsem v cizině, třeba když jsem byl v Japonsku prvních 14 dnů, tak jsem zkoušel a Japonsko je známé tím samozřejmě, že ty prstínky s diamantem, ty mají hodnotu a jsou velmi velice kvalitní. A oni nás vzali na místo, které se tam jmenuje International Arcade, kde vlastně pak dávají obrovskou slevu pro ty turisty z Evropy. No a já jsem jí koupil prstínek, kde ona, když přijela, tak samozřejmě se rovnou rozbrečela. Takže to jsou radosti, které člověk, ale ji uděláte hořkou čokoládou, obrovskou radost. Dobrý si to pamatuju. Teď bych přešel k vašemu společnému působení nebo vystupování. Dostanu se i k koncertům konečně společně. Ale nemůžu se ještě nezeptat třeba na pořad Hogo Fogo, který jste společně moderovali. Od koho vzešla ta myšlenka, jestli jste byli hnedka pro, jestli to, proto nebylo hudební pořád, tam jste byli v úplně jiný poloze, úplně jiný roli. Vy jste určitě znal a znáte tu myčku Ivana Resulera. Samozřejmě. No, tak to byl jeho nápad v podstatě. A já jsem byl v té době, to byl rok 2000, přesně si pamatuju, jsem byl v Paříži, kde jsem dělal inscenaci Vojna a mír a Káťu Kabanovou. A najednou Hanka mi volala, že byla ještě v Praze, že Ivan Resler by s náma chtěl mluvit. Já jsem říkal to, tak teďkom já tady ještě budu 6 týdnů, protože jsem dělal 2 inscenace a bylo spousta repríz. Pak Hanka za mnou přiletěla a pak Ivan Resler volal a on říkal, tak kdy dáme tu schůzku. A já jsem říkal, pane Resler, já fakt se teď nedostanu do Prahy. On říkal, nevadí, já přijedu do Paříže. Takže opravdu přijel, byl na představení a pak jsme si byli sednout v takovém krásném baru nočním, kde Ivan Resler řekl, že by měl zájem, abychom spolu udělali nějaký pořad. Myslím, že ten nápad vzniknul tehdy od Šéfanovi, a to byl pan Železný, a samozřejmě, jak se jmenovala ona je v Blesku? Šmuclerová. Jak? Šmuclerová, ano. Už není? To vám pak řeknu, to je každý. Aha, dobře, ale to ani nevím. No a, takže byl to jejich nápad. Já jsem říkal, já nevím, já potřebuji vědět, o co se jedná a co. No, že by to byly takové nachytávky, kde bychom každý pak si mohli zaspívat, i že bychom měli hosty a tak dále. A já jsem říkal, jak to vypadá časově, a on říkal, no, že on by to chtěl každých 14 dnů. Já jsem říkal, já to nedám. Jsem tehdy měl podepsanou opravdu na 3 roky dopředu smlouvy a to by vůbec nešlo. Tak on říkal, dobře, tak to uděláme tak, jak se to vám bude hodit a podle toho se přizpůsobíme. My jsme řekli, že ano, ten pořad se původně měl jmenovat Máme kávu a čaj. To se Šmuclerovi strašně nelíbilo, co dneska dá mi za pravdu. A ona přišla s tím názvem, že Hogo Fogo. To jsme se my zase báli, aby to zase Hogo Fogo Homolka a takový, aby to nebylo. Ale nakonec jsme u toho zůstali a
A dělali jsme to 4 roky v podstatě. A pak my jsme to chtěli ukončit. To byl šok jak pro Ivana Resslera, protože on říká, za mnou lidi chodí, že chtějí to dělat furt a vy to chcete ukončit. A říkám, ano, v nejlepším skončme. My už nemáme koho pozvat, nám už nikdo nevěří, nás vidí lidi a všichni řekli, děláte nachytávku. Už to nefungovalo. Už ty nachytávky nebyly dobrý, protože už každý byl ve střehu a viděl, že se něco bude dít. Bylo na, já si pamatuju třeba na nachytávku Karla Šípa, když no, nám dostal infarkt. Byl na vás někdo potom naštvaný? Jako opravdu naštvaný? Byla naštvaná Helena Vondráčková na mě. Ty jste byli na tom jevišti, že jo? Koncert v Lucerně. Zpívala Dvě malá křídla tu nejsou. A já jsem jí do toho mluvil a zpíval. Vy jste tam byl? Ne, já jsem pamatuju si to z televize. A pak mi to odpustila, ale byla naštvaná. Já se nedivím. Její kultovní píseň a tohle jí překazit v Lucerně, tak to už byl vrchol. Ona říká, že to byl jako jiterný. Ano. A pak byla, ale ta se chvíli byla naštvaná, byla Bára Basíková, když nás převlekli a maskovali za staří lidi, kteří jsou v domě důchodců a oni pozvali Báru Basíkovou do domu důchodců, kde ti důchodci si sedli dopředu a my jsme v poslední řadě seděli a my jsme se s nima domluvili, že jak Bára začne zpívat, že po chvíli se začnou stávat a odcházet z toho koncertu, jakože je to nebaví. No a ty lidi opravdu odešli a ta Bára nepřestala stát, byla v naprostém šoku, mě jí bylo tak strašně líto a viděla jenom my tam dva sedíme už poslední, pak jsme vstali a Hanka tak se plížila k ní, ona nás opravdu nešťastně, ty oči dodnes vidím, jak byla nešťastná. A Hanka je řekla, tak my tě vítáme v Hokofogo. To nás je skoro rozbrečela. Říká, že to nezažila takovej šok, takže... Ale byly některé nachytávky, se strašně povedly. Některý byl teda poměrně brutální, co si pamatuju. No ten Šíp asi nejvíc. Ten Šíp asi nejvíc. Ještě Rostáka si pamatuju, jak jste byli v Rysku nějak namaskovaný a... Jo, ještě jsem byl u ty taky v... Máte padáka, nebo... Jo, nejslabší máte padáka, Zuzana Slavíková. Ježišmarja, já si myslel, že mě zabije. Pak jsem byl u Poulička, to taky mě vůbec nepoznal. Já jsem si stále myslel, to není možné, aby mě nepoznal, on mě fakt nepoznal. Jaká je Hanka jako parťák před kamerou, nebo ne, víš? Dobré, ale to je velmi dobrá otázka. My jako spolupracovat bychom nemohli spolu. Nikdy, nikdy. To je úplně, nejenom to, teď nemyslím to, že jiný žánr a jiný svět, jsme jiný. Hanka to bere jinak tu práci, než já beru tu práci jinak. Ona konstatovala sama Hanka, že v naší branži, v té opeře je větší legrace než u nich samozřejmě. My děláme týmovou práci spolu. Nás je 40 na jednou na jevišti někdy. Takže tam nemůžeme jít jenom, že dneska budu tou hvězdou jenom já večer. To nejde. Je to týmová práce, která, ten komplex musí vzniknout výborný a ten konec musí být opravdu týmový. U Hanky musí být, ta hvězda večera musí být ta Hana Zagorová v té chvíli. Styl práce ty Hanky je úplně jiný. Hanka se potřebuje na něco strašně dlouho připravit. Já něco, co cítím, že nepotřebuju, tak se spíš ani nepřipravuju, protože vím, že kdybych se připravoval, tak to pokazím a neudělám to tak dobře, jako když budu s patra mluvit a teď, kdyby si chystal tady nějaké otázky, kdybyste mě řekl dopředu ty otázky, bych koktal. To já nemám, nechci. Je to důvod, proč vám trvalo docela dlouho, než jste uspořádali takhle společnou šňůru? Určitě. Konečně společně. Určitě. Která teda bohužel, já mám pocit, že nemohl být zatím ani jeden... Ne, už je i květnový termín, je přeložený teď. Určitě, to je jedna z věcí, protože Hanka měla pravdu, že já mám své publikum, ona má 10 000krát víc své publikum než já a že míchat to by nebylo moc dobrý, těch nabídek byla spousta, opravdu spousta, jak na natáčení desky, tak koncertu, my jsme mohli opravdu jezdit 10 koncertů měsíčně spolu, ale nechtěli jsme ani jeden, každý ať si děláme svůj fak a myslím, že na to jsme oba pyšní, že jsme to dokázali za těch 30 let. Pak až přišel Tomáš Ságl
a řekl, že by stál o to. Já jsem říkal, Tomášku, to asi nepůjde, to neprojde u Hanky. A když jsem přijel domů, já jsem říkal, tady je ten návrh, já si myslím, že po těch letech bychom to mohli zkusit, ale jak budeš chtít. A Hanka řekla, že jo, že uděláme. Ale zase osud se hrál svoji a asi vyšel vstříc Haně Zagarovi. Ale zatím je to pouze přeložený. Zatím je to neodvolaný, je to přeložený. Protože vy, jak víme, máte smlouvy dlouho dopředu, tak asi to bude... Našli jsme termín, který by byl teď dobrý. Tahle knížka vzniká k narozeninám. Nemusíme říkat, k jakým, ale vzniká k docela hezkému životnímu kulatýmu jubileu. Dokážete si představit, že Hanka třeba někdy bude chtít jít, nechci říct do penze, ale třeba se rozhodne, že to zpívání omezí a že přesídlíte někam do Španělska třeba a dáte si úplně volno, nebo Hanka je typ umělce, který se jeviště prostě nikdy nezdá? To bych ani neřekl, že se jeviště nevzdá, ale vždy si najde nějakou práci, aby mohla něco dělat. Ta představa, že bychom odjeli, co si myslím, že ani ten zdravotní stav, protože Hanka je naběhla tady na to, na ty transfuze, všecko, takže kdybychom odjeli na rok teď do Španělska, by to tam asi nefungovalo, takže i tak by musela letět pořád domů. Ale vždy se najde nějakou práci, protože jednou přijde to, že na to jeviště už nebudete moc. A prostě ta generace se vystřídá. To bude, to může být. I když vezmete Karla Gotta, tak to byl takový fenomén, že kdyby se dožil stovky, tak myslím, že faninky by ho očekávali ve stovce na tom jevišti. A hlavně Karel, pokud vím, tak ten hrozně toužil do poslední chvíle. Zpívat. Měl síly. Zpívat. Chtěl být na tom jevišti. Vždy. Má to Hanka taky takhle, až byl předtím extrém? Mm-hmm. Má, úplně stejný. Já myslím, že to je právě ta generace těch třech a to je Helena, Hanka a Karel byl, samozřejmě. Kteří všecko dělají pro to, aby to jeviště ovládali, všecko dělají pro to. Dneska ale, když vidím to, když jdu do Lucerny na její koncert a tam opravdu jsou puberťáci na jejím koncertu, stále mladší a mladší lidi, to je pro mě naprosto, to já se přiznám, to je šokující, protože člověk by si představoval, že tam bude její generace. No Hanka je v tomhle tom fenomén, snad si myslím, že největší z jich třech, co jste říkal, jak Karel, tak Helena, oba dva mají mladý publikum, ale Hanka, co já si troufnu, tak jako, co mám vypozorováno, tak ta Hanka to je z nich nejvíc. Ano. Čím to je, že jí milujou 15-letý lidi? Myslím, že jsou to těma písničkama a co hlavně Hanka nikdy si neodpustila. Ona nikdy nezaspívala písničku s nějakým blbým textem. Protože si píše sama. Tak. Některé ano, ale i když dostává ten text, tak vždy samozřejmě strašně na první, co je, tak si poslechne tu písničku a pak se dívá na ten text a když je špatný text, tak tu píseň neveme. Nedovolí si opravovat samozřejmě někoho text, ale myslím si, že to tím vyhrává u těch mladých lidí. To je taková pěkná tečka, ale ještě se, jestli dovolíte, vrátím k některým okamžikům, protože... Vy mi strašně jinak připomínáte Viktora našeho. Pa? Ale strašně. Pa? Tak jsme sousedi. Sousedi, tak proto. Tak možná proto. A pracujeme ve stejný firmě. Ale jak mě otázky odvedli pryč, tak ještě bych se rád vrátil. Samozřejmě ji zmínili, ale k vaší svatbě. Jestli bychom ji mohli trošku víc rozvíct a už třeba od žádosti o ruku. Vy jste samozřejmě řekl, ale ten moment, kdy jste ji požádal o ruku, poklekl jste? Ano. Kde se to odehrálo? V Chodské ulici, poklekl. Doma? Ano. Doma? A tak, jak jsem vzpomínal, Hanka dostala záchvat smíchu. Mm-hmm. To mě strašně urazilo v té chvíli. Jsem byl naštvaný. Hodně naštvaný. A můžeme popsat atmosféru té svatby, kdy jste říkal, že první byla na úřadě? To byla na úřadě. 30. byl rozvod a 31. Hanka, já jsem hlavně Hance řekl, že
že 31. že bude května svatba a že v kostele bude 6. června. A Hanka říkala, ale já jsem stále vdaná. Já říkám, to je už tvoje věc. Já jsem svolal ty lidi na 31. a na, hlavně na tu velkou slavu 6. června. Já jsem ty lidi už zval, i když ona byla vdaná. Mě to vůbec nezajímalo. Kdo vám byl za svědky? Na svědky, můj svědek byl, Hanky byla její sestra, ne, Karel Wagner, a mě, víte, kdo byl svědek? No, táta Lucky Borhy. Aha, jste udělal rozhovor v pondělí. S Luckou? No. Jo. Jsme domluveni. Teď jsem pod dálkou a včera jsem dělal někoho svou novou, šlo Lucka byla na svatbě. Aha, vy se znáte, vy jste přátelé s Hanky, které? Ano, my jsme léta, protože... Laco Borhy byl Košičan a jeho maminka byla první tanečnice v košické opeře, v košickém divadle vůbec baletu. Takže já jsem Zuzku velmi dobře znal a všecko, ale v té době, když já jsem nastoupil do košického divadla, tak Laco mezi tím odjel už do Prahy a takže se Zuzkou jsme se tak jako potkávali a pak se Zuzka dověděla, že jedu do Prahy, že odcházím z Košického divadla. On říká, prosím tě, kdybys něco potřeboval, tam je Laco, tak mu zavolej, on ti pomůže. A jednou opravdu jsem něco potřeboval, něco vyřídit a tak jsem volal k ním a je, pojď na návštěvu. A tak oni bydlili kousek ode mě v Ďáblicích taky a to Lucka byla takhle malinka, úplně malý dítě. A tak my jsme se hodně skamarádili a strašně mi s tou mámou Luckinu a Lenou mi strašně pomáhali v té době. Opravdu strašně. Velí věci jezdili za mnou do ciziny kolikrát a pak už, když jsem byl s Hankou, tak jsme u nich byli často na návštěvě. Hanka uspávala Lucku, tak řekla, ne, já chci s Hankou jít, s Hanka mi řekne pohádku. Takže od té doby je známe v podstatě. Takže tatiny byl potom svědek váš? On byl můj svědek. To bylo, bože, jak se ten kostel jmenuje, počkejte, ale vy ho budete vědět, je na Staroměstském náměstí. Svatého Mikuláše? Svatého Mikuláše, ano, přesně. No. Tam byli, kostel byl narvaný, úplně narvaný byl. A pan farář, jak viděl, že je narvaný kostel, tak si toho užíval a strašně dlouze mluvil. Pak lidi začali už jako něco tam rušit a tak dále. On to přerušil, on říkal, přestaňte mluvit, sprdnul celou společnost, takže. A pro vás byla důležitá svatba v kostele? V té době ještě víc než dneska, protože to nebylo samozřejmé. Chtěl jsem to mít v kostele. Jo. A musel jsem jít na zpověď, to bylo hezký. A farář si mě zavolal a on říkal, tak řekněte mi věci, které byste chtěla, abych vám odpustil. A já jsem říkal, pane faráři, to budeme tady měsíc. A on dostal záchvat smíchu a on říkal, tak je to v pořádku. No, víte, co mě ještě napadlo, já koukám na tu kuchyň. Jaká je Hanka v tom domácím provozu? Je typ kuchařky, která se ráda stará o domácnost, co třeba nejde? Takže co třeba je její taková specialita? Tak je to. Výtečně vaří, ale nerada vaří. Mm-hmm. To není jako, že teď jako každý den budu vyvářet a budu péct a tak, ale když už se pustí do toho, tak to jo. To udělá věci úžasné, ale nemá ráda vysávač, vůbec nic se neděje, to nejsou takový jako, ale... A třeba když jste říkal, že kuchyň, tu celou kuchyň, kterou vidíte, navrhla Hanka. To miluje. Miluje zařizovat byty, miluje přesně navrhne něco a to řekne architektovi a to říká, ale to nejde udělat. A on říká, ale pane architekte, přece podívejte, já jsem to vypočítal a má pravdu. A nakonec to jde. Takže v tom je precizní velice. A když už teda se řekneme odhodlá k tomu něco uvařit, tak co je takové jediné? Svíčková. Báječná. Nadívaný kůře. Dělá fantastickou. Nadívku. To se s ní i s kostma teda, jak opravdu snědlý kosti. Opravdu snědlý kosti bez legrace. Byla úžasná ta Helena.